kdo má zdání, jaký to je trávit celý Vánoce u anatomie. Za okny sníh kolem děcko skáče a já už po páté do kola čtu páče. V obýváku známí slaví Vánoce, zpívají koledy a dárků mají dost. Za osm dní zkouška nahání mi strach, já už po šesté do kola čtu tuhle pitomost. Užíval jsem po slávě a netušil, jaký to je trávit celý Vánoce u anatomie. Svátky mi pokazila tahle po